3 Leo Express Orlice společnosti Leo Express ze směru Praha hlavní nádraží přijede ke druhému nástupišti na kolej 4A východní část. Vlak dále pokračuje ve směru Jablonné nad Orlicí. Pravidelný odjezd v 19 hodin 46 minut. Ladies and gentlemen, the train LET number 1294 Leo Express Orlice of Leo Express Company from Praha Hlavní Nádraží is approaching platform 2, track number 4A. The train goes on to Jablone nad Orlicí. Scheduled departure at 7:46 p.m. Vážení cestující, vlak LRT číslo 1294 Leo Express Orlice společnosti Leo Express ze směru Praha hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Jablonné nad Orlicí, přijíždí ke druhému nástupišti na kolej 4A východní část. Nepřibližujte se ke koleji na... Žádáme cestující, aby ustoupili od okraje nástupiště a dbali své osobní.